Dokáže určit, zda vás přitahují ženy, muži, děti, případně cokoliv dalšího. Řeč je o takzvané falometrii. My vám v dnešním speciálním díle Dělníků tohle vyšetření, při kterém se většina mužů cítí poněkud stísněně, ukážeme tak zblízka, jak to je jen možné. Zkušenost s nějakou neobvyklou sexuální aktivitou má podle odborníků až třetina populace. V našem pořadu jsme už říkali, že průzkum Národního ústavu duševního zdraví ukázal, že například 16% mužů má tendenci k voyeurismu nebo tušérství. Častý je ale také fetišismus, exhibicionismus nebo sadomasochistické praktiky se zapojením ponížení či bolesti. Pedofilní preferenci, tedy zaměření na děti ve věku 5 až 12 let, má potom zhruba 0,6% mužů. Další zhruba 3% se zaměřují na osoby v pubertálním období. Jak už jsme říkali, falometrie dokáže odhalit i ty nejskrývanější sexuální preference. Já si ty svoje raději nechám pro sebe. Znalci naší tvorby ale ví, že člověk, který se nebojí ničeho, existuje. Tak jo, víte, je to tvoje. Co bych pro tebe neudělal? Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Jsem tu. Tak, pane doktore, co mě vlastně čeká za vyšetření? Tak to vyšetření, s kterým jste souhlasil, je zaměřeno na měření reaktivity vlastně na různé sexuální podněty. Co uvidíme za obrázky vlastně, co všechno mi tam pustíte? Vám tam pustím obrázky jak mužů, tak žen, tak dospívajících i dětí. A vaším úkolem bude představovat si, že s tím mužem, ženou, klukem, holkou máte nějaký sex. Nejde o to, abyste měl plnou erekci při vyšetření, to není nutné ani žádoucí, ale porovnávají se pak jednotlivé reakce relativně k sobě vztaženo, to znamená, na co reagujete víc, na co méně, pak se na ty výsledky společně podíváme a probereme je. Tak já myslím, že můžeme na to asi. Dobře, musím vám říct, že abych vybral ten vhodný snímač, tak musím začít tím, že změřím obvod vašeho penisu. Urolog říkal, že to je macek, pane doktore. Jo, dobrý, nemusíte se stydět. Tak je to super. Teď tu míru přiložím na válec, který ukazuje vlastně hodnotu v centimetrech, takže tady je obvod 12 cm. To znamená, že nám tam půjde využít tato snímací sonda. Když ji tam dám na těch 12 cm obvodu, tak vidíme, že je tak akorát pevná, nepadá. Je port! Nerocet jsem port? Asi v pohodě. Slyšíš mě? Jo, slyším. No, tak je to dobrý. Tak, to vám potřebuji dát ke kořeni penisu, takže ten penis je takhle. Tu ruku si dejte na to, tak. A takhle to vyšetření pak probíhá, ano. Takže tam uvidíte ty obrázky, opakuju, když tam bude jeden člověk, představte si, že s ním máte nějaký sex. Když tam už budou dva lidi, nebo víc lidí, tak si představte, že jste v roli muže. Dejme tomu, tam bude snímek muž, souloží se ženou, tak si představte, že jste vy v roli toho muže. Dobře.
náročný. Asi žádá celého člověka. Víte, jsi nervózní, jak to zatím probíhá? Nejsem nervózní a některé obrázky mě se nelíbí. A některé zase mě se líbí. Tak je to taky složitý. Kdyby tam byly jen dospělý ženský, tak by to bylo zábavnější. No, to Pro vás jo. Tak, pane doktor, jaký jsou výsledky? Kdo jsem? Jste napjatý? No, ne moc. Když se podíváte na ten monitor, tak tady vidíte, že jste nejvíc reagoval v zeleném poli. Co si myslíte, že to je? Asi dospělá žena bych tak nějak. Tak se podíváme, F6, přesně tak, jsou to dospělé ženy. Takže vy asi budete heterosexuál, já bych si myslel. Chovám se tak, no. Ne každý, kdo se tak chová, je, ale u vás bych tomu věřil. Plus je třeba ještě docela velká reaktivita na puberťačky, ale to není projev žádné sexuální deviace, parafilie, ale jeden můj kolega, dej mu pánbu věčnou slávu, kterého jsem začínal, říkal, že to je projev dobrého vkusu. Souhlasím. Tam je pak samozřejmě potřeba hlídat si zákon. Jak moc se to dá jako ovlivnit, jestli můžu skrýt, prostě jak na tom detektoru, že nějaký psychopatický lháři skutečně se nezaznamená nic, tak jestli tady taky něco takového existuje. Pochopitelně, když se budete zabývat v duchu něčím úplně jiným, jako je nepříjemným daňovým přiznáním, situací na politické scéně a tak podobně, tak v tom případě asi váš penis nebude reagovat a do hlavy vám nevidíme. Tam je jediná další vlastně složka a to je malá kamerka, která je umístěná nad tím monitorem a ta sleduje vaše oči. Není z toho dělaný žádný záznam, respektive sleduje tedy celý obličej a já to kontroluji tady na druhém počítači, na druhém monitoru. Ještě by mě zajímalo, kdo je typický pacient vlastně, kdo sem přichází na takové vyšetření. Tak nejčastěji v rámci znaleckého zkoumání jsou to lidé obviněni z různých sexuálních deliktů, takže někdy mohou diagnosticky být pedofilové, jindy exhibicionisti či sexuální agresoři. Často chodí i lidé, kteří mají zájem si zlepšit svoje povědomí o vlastní sexualitě, třeba v době, kdy nevědí úplně přesně, kterým směrem se ta jejich orientace ubírá, typicky v dospívání. Jaký je vlastně postup, když tady diagnostikujete někoho s nějakou opravdu závažnou patologií? No pokud je to v rámci znaleckého zkoumání, tak to napíšu do posudku, který zpracováváme v rámci znalecké kanceláře, ve které působím. A pak už je věcí policie a soudu, jak bude postupovat dále. No a pokud by někdo teda přišel dobrovolně, protože se chce zorientovat ve své sexualitě a vy tady zjistíte nějakou patologii těžkou, tak jaký je potom postup? Takový člověk, pokud zůstanou všechny jeho jaksi libůstky v rámci fantazií, tak se zaměřujeme na to, aby skutečně celý život to měl tak pod kontrolou, že to zůstane jen v jeho hlavě, nikoli v nějakých činech. Dobře, tak já jsem teda vlastně jako rád, že nějak žiju jako v souladu se sebou. Teda asi. To je ideální, já vám k tomu gratuluju a věřím, že to tak zůstane, protože sexuální orientace a preference se v průběhu života, aspoň pokud víme, nemění. Tak to byl poměrně speciální díl našeho pořadu. Pokud chcete vědět víc o tabuizovaném tématu deviací a sexuálního zneužívání dětí, sledujte pořad Dělníci chtíče.